Inženýr Lukáš Burgermeister je zástupcem společnosti Remco SRO. Dobrý den. Dobrý den. S vaším panem kolegou jsme se bavili o tom, že největším šlágrem v současném vytápění jsou tepelná čerpadla. Je tomu tak, doba postupuje a přicházejí nové inovace, jako třeba nový tepelný čerpadla. My jsme zástupci tepelných čerpadel, vzduch, voda, invertorový splitový provedení. Umožňuje to zákazníkovi snadnou montáž, kdy čerpadlo se skládá vlastně z venkovního a vnitřního dílu, je to propojený potrubím, nežádá si to žádnou složitou instalaci do země, vrty, do vody a podobně, a dosahuje to díky novým invertorovým technologiím vysoké účinnosti. Já myslím, že invertor je něco, co nemá každé tepelné čerpadlo, že to je technický pokrok, který pochopitelně přináší další úspory. Je to novinka, která vlastně přichází z klimatizační techniky a používá vlastně proměnné otáčky kompresoru a tím umožňuje tepelné čerpadlo líp reagovat na změnu počasí, teplot venkovních a dobře reaguje na změnu požadavků vnitřní teploty v prostoru. Takže tepelné čerpadlo se vyznačuje přehlednou jednoduchou grafikou, kde zákazník má přehled o aktuálním zapojení tepelného čerpadla, o aktuálním chodu, účinnostech, jak čerpadla, oběhových čerpadel a dalších komponentů. Dále je tento ovladač vybavený vstupem paměťové karty, grafikou zapojení aktuálního chodu tepelného čerpadla. Může si navolit i otopnou křivku, která na kterých si nastavuje veškerý myslitelný parametry. Ať je to teplota výpočtová, tepelná ztráta domů, zpoždění a vlastně akumulace domů, to znamená tepelné zpoždění, s jakým reaguje na změnu venkovní teploty. Dále je možný tepelné čerpadlo ovládat přes chytrý smartphone na dálku podle potřeby. Kdybych si chtěl pořídit vaše tepelné čerpadlo, poradíte mi? Naše firma se samozřejmě zabývá s prodejem a montáží a poradenstvím tepelných čerpadel, to znamená, naleznete u nás veškeré informace, jsme schopni přijet za zákazníkem, zjistit situaci na místě, prokonzultovat nezávisle a samozřejmě poradit a dát nějaký technický návrhy. To je samozřejmost. Prvotní informace naleznete na našich stránkách, další po telefonické konzultaci, další na místě. Jaké jsou vaše internetové stránky, kde nalezneme bližší informace? Naše internetové stránky jsou jednoduché, jmenujeme se stejně jako zastupujeme výrobce nebo zastupujeme produkt, to znamená www.remco.cz. Já vám děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji. Vážení diváci, já myslím, že tepelná čerpadla, to je opravdu vytápění budoucnosti.